Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa ze série Ďábel hraje. Nevím, jak jsem to ještě pojmenoval, asi nějak. Prostě Ďábel hraje. A dneska je to už druhý díl. Takže, jak jsem tady tak trošku nehrál, jenom jsem se tady podíval. Takže co dneska uděláme je, že co tady musíme odkopat. Tady. Tak si to musíme odkopat. Počkejte, já se přisunu, abyste mě líp slyšeli. Doufám, že je to lepší. A tady to musíme odkopat a ještě tady. Protože my musíme udělat takovou věc, že děláme takhle 4 a takhle pojdeme. Ne, krumpáčem ne. Tak. To snad bude stačit, tak. Jo, a ještě bych se chtěl zmínit, že mám 8 odběratelů. Což je fakt úplně super. Tak si uděláme trošku menší. Co na to říkáte? Tady to takhle už spojíme. Tak. Kde budeme mít dveře? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Takhle dobrý. Asi jo, co? Počkejte. Dobrý, bude to dobrý. Tak. Jo, takhle. Jo, je to dobře. Tak. Já teďka to střihnu, nakopu si tady dřevo, tady tohle a hned jsem zpátky, takže čau. Takže jsem zpátky, nakopal jsem si tady tak a teď chci tady zabít to, protože už vidíte, že mám jenom jedno maso tam dole. Takže si teďka tady zabijem ovce. Musíme si zabít ovce, protože ještě, že tady jsou ty masa teďka z ovcí. Tak, dobrý. Jo a v komentářích, nevím, jestli jsem to už říkal, asi jo. Sakra, umírám, kamo. Jen si tady to. Ty vogo. Nažer se, dobrý. Si to tady opečeme. Aha. A čím se opíká? Takže měli bychom mít 4 staky a 4. Teďka budeme mít 4 staky a 4. A tady to takhle dáme. Tak. Tak. Teď jsem nemluvil vůbec, nevím proč. Tak. Dáme to sem.
sem. Tak. Fakt vám děkuju za 8 odběratelů, protože je fakt jako hustý. A já když to tady asi rozdělím, tak si ty torčky dám asi sem, že? Když chci mít okna, tak. A radši se už vysmějeme, protože nechci, aby jsme tady měli stvůry. Ne stvůry. Tak. Tady tak. Co tady děláš? Musíme tady výhled do krajiny. Ale dobrý, to stačí. Ještě to rozdělíme tady. Jsme tady použili jeden stack, co? Tak, teďka. Jo, mně se tam vlastně peklo to maso, že? Ještě se mi, ne, už se mi nepeče. Zatím tam můžeme dát tohle třeba. Já to stříhnu, až budu u tohohle písku, tak jsem tu, tak to zase to, no nebo ne, já tam doběhnu. Taková krátká cesta a já to chci stříhnout, no. Tak, jsme tady. Tady si to teda to. Vykopem, yeah. Tak. Tady toho písku je hodně. A už na za chvilku dojde lopata. Co to je? Co mám v krku teďka? Jako bacila. Bebí jsem si udělal v krku. 53, tak to nám bude stačit. Doufám teda. Asi jo. Někdy udělám i video, možná s kámošem. Tak. Tohle se dopeklo. Ne, nedáme tam tohle, dáme tam písek. Tak. Co jsme teďka mohli udělat? Jo, už vím. Teď co my uděláme? My si tady uděláme teďka schody navrch a víte proč? Protože my budeme mít tady tak. My budeme mít takovou půdu, anebo se ještě rozmyslím, že tady budeme mít 2 patra. Já to zatím nechám takhle jako patro a vy mi pak potom v komentářích řeknete, jak byste to teda chtěli, jestli tady mám už udělat půdu jako střechu, že tady bude, a nebo že to. Nebo že prostě tady budu mít něco dalšího. No, prostě rozhodnete vy. Takže teďka byl střih, jenom jsem se podíval na to, kolik natáčíme. A natáčíme 9 minut, to je ještě v pohodě. Takže, a já jsem se rozhodl, že jak jsem tam dával to první video, to na rozjezd, že jak tam máte v komentářích říct, kolik chcete, tak jsem si řekl, že prostě to bude 13 minutový.
Bude to prostě každý video bude 13 minutový. Někdy se to třeba zvedne, tak bude i 15 minutový prostě. Jo, takže jako když se to trošku protáhne, tak nepište, že to bylo přes 13 minut a tak, no. Když to bude nějaký záživný díl, nějaký dobrý, tak to dám na 15 minut. Nebo i 16. Tak. Tak to by bylo dobrý. Tady to můžu to. Tak. Tak. Pak si dáme opět i toto. A i to železo. Tak, kde to ještě? Tady už můžou být, tady už může být sklo. Ne, tady jsem to nechtěl dát. Ještě tady, ne. Tak. Tady dáme 3. Tak. Tak. Joup. Je to dobrý. Podíváme se z dálky, jak to vypadá. Zatím myslím jako jenom tak provizorně. Teďka si myslím, že to stačí. Že to vypadá docela dobře. 2 oči to má. Je to dobrý. Tak. Jo. Tohle než se vypeče, tak to trvá. No. Co vám mám říct? Třeba... Já chci speciál za 10 odběratelů. Tak dávejte odběry. Dávejte odběry. Tak. Ještě to bude trvat. Já se podívám, kolik natáčím a hned jsem zpět. Takže jsem zpět, dal jsem tady všude už ty skla. Tady peču železo a natáčíme přes 13 minut. Takže tohle asi bude 14 minut mít, takže jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte tam určitě like. Nebo tam hoďte odběr. A nebo komentář a já se budu těšit u dalšího videa číslo 3. Takže čau.